dneska vám představíme jednu písničku, co nebudete zaručeně znát, protože jsme ještě v životě nehráli. No to ne, to nemůžeš. To by byl nějaký... Hleda byste to slyšeli na FBI tajnou nahrávku. Ne, tohle úplně jsme ještě v životě nezahráli, ona je úplně nová, spožená. Speciálně pro tuhle příležitost částečně. A hlavně je to taková prostě pro tohle jarní březnový období, každý odezdává daňový přiznání, to znáte všichni, že jo, tady skoro. Je to věnovaný prostě všem účetním, protože to jsou takový trpělivé ženy, které prostě těžký přemeslo mají. Pro všem účetním v tomhle vesmíru, co tady jsou, aby s náma zevlákama měli furt velkou trpělivost. A jedem provdána zadána! Do kampu jak kapel, já nevyrazím na půry.
Líbila se vám? Taková vyklidňovačka, pak se to rozjede, pak se vyklidňovačka. Se s váma tady hrajeme takhle.